Ale, odložte si. Děkuju. Tak pojďte si posadit. Máte tu nějaký životopis? Jistě, tady. Slušně vypracovaný. Mohu mít pár dotazů? Ano, dejte se. Jakou práci zde přesně chcete vykonávat? Tak víte, já jsem si myslím, že jsem dobrý v programování stránek. Proč se ucházíte o práci zrovna u nás? Stránky a vaše podmínky, myslím si, že jsou lepší než u ostatních firem. Co očekáváte od změny místa? Nejdříve jsem chtěl dělat grafika, ale to mě moc nebavilo, jak jsem si řekl, že bude asi lepší dělat programátora. Vysokou školu teď dělám taky programátorskou vlastně pro programátory a programování stránek. Proč si myslíte, že bychom měli zaměstnat právě vás? Protože si myslím, že jsem v programování docela nadprůměrně dobrý. Jak si představujete své finanční ohodnocení? To záleží, jak vy budete se mnou spokojen. Kdybyste mohla nastoupit? Klidně od příštího týdne, mě to je nějak jedno. Děkuji. Naschle. Naschle. Zdár, Borče! Dobrý den, odložte si. Dík. Zdár, Borče, vole, nazdár. Máte nějaký životopis? Jasný, vole, na. Jo. Dobrý, ne, jsem psal sám. Je to vidět. Jo. Tak jakou práci hledáte? Co já vím, já chci jenom prachy. Proč se ucházíte o zaměstnání právě u nás? Já nevím, on to je jediný inzerát, jsem našel. Tak jaké máte vzdělání? Jo, to ti řeknu. Chodil jsem asi 12 let do školy a jo, mám 7. třídu, no. Co vidíte jako největší přínos pro naší společnost? Címa, já nevím, co asi, nevím, jiná otázka. Proč bychom měli vybrat právě vás? Co já vím, jsem o tom moc nepřemýšlel jako. Jak si představujete své finanční ohodnocení? Nevím, podle tebe asi 50 litrů by mi stačilo, hele, jako. Jo. Děkuji, to mi stačí. Naschle. Tak, měj se, kámo, měj se. Zdarec. Tady bude ten efekt, klepání. Nebo zvonku? Proč si myslíte, že bychom měli zaměstnat právě vás? Počkej, kurva, no kurva tam. Ne, znova. Znova.